A když vidím holce po cukniu. A tam na něco s halícem, jo. Zase hovno vidím, že? Které se nestrefím, ale. Ano? Ne? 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 Kurva! Ty nikdo neprostřelil, ale co to kurva je za tank? A už je dva na tamhle. Nemí... BUM! Ano, bitches. A BUM! A vedle. Teda vedle ne. A jenom je to tam už jenom 1-4, vole. Co tu buzeranti z předova? Já si neusnal. Mě je na prd míření, když mě to nabíjí minutu. Tak já jim. Kdy se dá jet? Jo, určitě ani. Zpomal, v klidu. Je to celý jiné. Jsme prplatý se jednou bytý. Ano, ano, to je profesionální jízda. Tak jeď. Ty vole, 10 sekund, 10 sekund, ano, je to tady. Je to tady. Ale kde jsou nepřítelé, kurva. Je mi to prplatný. A ostrom, ty. Ano, a tamhle jsem zahlý pohyb. Jdu tam jako strefit, ty vole. Když se za šutrem. To je hrozně daleko. Za šutrem. Kde je ten další barchant? Stůj, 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 stůj. Stůj, jeď zpátky. Ne! A tam je další, ano. A zase kurva, kde je? No, doska, to nemám za mnou jezdit. Přestřelím to takový paráček, asi ne, co? A takhle taky ne? Jeď, jeď. Tam nepojedu, ne, jsem socka. Ano, bojel, jedu tam. Tam je Borčmir. A proč? Furt skala, ale jde ven. Chceš mi pryč? Ne. Dá se prostřelit skala? Asi ne, co? Ne, nezas, ty vole, taky ještě se... Hej, on tady ještě potom jeden někde. A já ho najdu. La, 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 la. 3%, tak to nestíhám. A tamhle je! Bíču. A na konec hry. Mám víc kilo, jak ty buzerante.